Poněm číslo 46, střední základní pole, Zdeněk Kutílek. Jako třetí, batting third, number two, the catcher, Taylor Tignite. Na čtvrtém místě line-upu hostí je s číslem 24, třetí metář, Ivan Hamža. Pátý, BHčko, číslo 10, Josef Libiak. Šestý, číslo 81, druhá meta, Michal Ežmír. Jako sedmý, hráč číslo 8, první meta, Jan Urbánek. Páté číslo 8, hráč číslo 27, bude hrát v levém zadním poli, Jan Preininger. A devátý, číslem 22, pravý zadní polář, David Sklenář. Na kopci se představí číslem 88, Lukáš Hlou. Náhradníky jsou Jakub Vašek, Dominik Doležal a Michal Průša. A nyní line-up domácího týmu Eagles Praha. Hlavním trenérem týmu Eagles je Vladimír Klub. Naše hráče doprovodí naši nejmladší hráči výběru U7. Za krš, Ben First, number 27, the designated hitter, Joe Whitty. Jako druhý číslo 37, na devíce, Marek Klub. Jako třetí, druhý metař, hráč číslo 9, Petr Zima. Jako čtvrtý, hráč číslo 3, střední zadní polář Matěj Hejma. Jako pátý hráč číslo 25 bude hrát na jednice Jan Honouka. Páté číslo 6 v line-upu Eagles spojka hráč číslo 22 Michal Zima. Then 7, number 17, the catcher,
David Sandoval. Then in the bright spot, player number 23, playing third, Basilio Hernandez. Na devátém místě v line-upu je levý zadní pole hráč číslem 10, Martin Laube. Na kopci se za Eagles představí hráč číslem 7, Tomáš Dupe. Naši náhradníci Daniel Vítek číslo 48, číslo 13 Radek Schulz, number 31 Tyson Walker, number 27 Will Clandy, číslo 44 Vojtěch Buška, číslo 19 Alex Kapurka, 86 Jan Výbora, číslo 12 Oliver Kocura a číslo 44 Lukáš Josefus. Zousovat pan František Přibel. Na metě první bude pan Miroslav Kajko a na metě třetí pan Karel Jáš. Rozhodčíme skutečně utkání získávají malé dary od sportovního manažera Eagles Praha Honzy Drábka. Dámy a pánové, nyní prosím povstaňte, sejměte pokrývky hlavy a vyslechněte státní hymnu České republiky. Teď poprosil, abychom společně minutou ticha uctili památku pana Richarda Hauby. Byl to několikanásobný mistr České republiky, dlouhodobý reprezentant a člen síně slávy českého baseballu. Děkuji. A nyní můžeme přistoupit ke slavnostnímu nadhozu, který provede bývalý dlouholetý hráč, trenér, zakladatel baseballového týmu Old Boys a mimo jiné také člen síně slávy Eagles Praha, nově též člen síně slávy českého baseballu, pan Vladimír Horáček. Míč pro slavnostní nadhoz předal Vladimíru Horáčkovi předseda České baseballové asociace, pan Petr Dittrich. Děkuji.
sebou slavnostní nadhoz, sezóna 2017 je tímto oficiálně zahájena a můžeme začít dnešní večerní utkání mezi Třebíč Nukleárs a Eagles Praha. Můžeme
můžeme začít. První pálkař týmu Třebíš Nukleárs je už připraven, je jim s číslem 55, spojka Radim Novotný. Dámy a pánové, první na dost letošní sezóny podání Tomáše Důvka. Radim Novotný zaznamená dvoumetrový odpal do levého zadního pole a na pálku přichází s číslem 46 Zdeněk Kutílek. Zdeněk Kutílek sloužil sedově domácí úlejvku, posunul svého kolegu Radima Novotného na třetí metru, sám byl out na metě první. Next up, with one down and the runner on third. Number two, the catcher, Taylor Tignight. Yeah.
Krásný večer, dámy a pánové, kolegy znáte, já jsem to Dile, já budu dělat tu show tady na tribuně a dnes večer pro vás máme připravený program každé zmíně, každé generace, aby to bylo čestné. Na začátek vám představím tyto dva buky, už je znáte, prodávali listy a ty už se prodali a teď se budou prodávat listy ne do Bombory, ale 50-50. To znamená, že 50% bude 50% výtěžku půjde do naší mládeže a 50% vyhraje jeden člověk, takže můžete vyhrát tolik peněz, kolik vybereme. Vyhlavní 50-50 bude v 7. směnu, dodávce 7. směny. Takže já kluky už pustím do terénu a můžete si koupat listy. Jeden listy jsou 20 korun, v případě, že si koupíte 5 listů za 100 korun, jen máte zdarma. Tak, a co nás čeká první směně? První směně vidíte na hřišti pocení našeho nejlepšího pálkaře a nejlepšího obranáře pro rok 2016, Matěj Hen, který se vyfotí za jedním z hráčů z kategorie U7 a předávou rodní dárky. Stejně tak to bude probíhat i v druhé a v třetí směně, pouze v druhé s Petrem Zimou a ve třetí s Tomášem Dabrym. Ve čtvrté směně proběhne první losování tomboly, což bude ze vstupenek, které jste si zakoupili. Stejně tak tomu bude i v páté směně a v šesté směně. V páté směně nás čeká ještě vystoupení cheerleaders a v sedmé přejdeme 50-50. Takže já vám přeju krásnou podívanou a hlavně nezapomeňte fandit, pozbudit domácí Eagles, ať vidíme krásný baseball. A nejdůležitější je na závěr, když až do konce, protože nás čeká slavnostní volební stroj na závěr. Tak jo, děkuju, to je první, prozatím vše. Já jdu tam si se mnou. Jo, až to tam bude. Jo, já si to tady tak zbalím a druhé vždyba. Thank you.
Joe Wittig dostal metu zdarma. Na pátku přichází s číslem 37 Marek Fluj. Thank you.
Jan Volka pálí přímo na spojku na Radima Novotného, který bez problémů letící mít zapytává, znamenává třetí aut, dohrává se první směny. Po první směně stav utkání Eagles Nukleárs 1-0. Tak, dámy a pánové, máme tady předání prvníce. Máme zde Matt Lehner. Já poprosím našeho fotografa. Tady Matěj, že nám ještě cenu prohlížka pomůžeš předat. Matěj Lehner předává baseballový míček, podepsaný celý týmem. Tak, uděláme si tady takový prosím velký potlesk. Svou první předání, jenom vám připomenu, co v tím druhém směru a v druhém směru bude vyhlášení soutěže Maskota. Odhalíme jeho nové jméno. Dále pak předáme další cenu, kterou si dá Petr Zima. Číslo 10, Josef Libiak. Josef Libiak pálí s jedním dvěma odskoky přímo na Tomáše Dubka, který mi zachytává a hraje jednoduchý aut na metě první. Nyní na pálku přichází hráč s číslem 81, Michal Ešmír. Michal Ešmír pálí ground ball na druhém metaře Petra Zimu, druhý out začátku druhé směny. Další bude pálit hráč s číslem 8, Jan Urbánek. První strajka letošní sezóny podání narazovače Eagles Praha Tomáše Dubka. Jdeme do dohrávky druhé směny. Stav utkání Eagles Praha 1 bod. Před výšší nukleáru s nulou. Ale to je to, co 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 je to, co
Jako první se dva, v rámci druhé směny představí na pálce hráč číslo 22, Michal Zima. Thank you.
Sandovale pokoukaný strikeout a na pálku přichází druhý nominovaný beer hitter, hráč s číslem 23, Basilio Hernández. Tak ho pojďme pozbudit. To znamená úspěšný odpa o prvních 10 lidí se může hlásit na baru o pivo zdarma. Zachycen v letu druhým neteřem třebíčského týmu Michalem Ešínem. Po dvou celých směnách Eagles Prahy stále vedou nad Nuclears Třebíč 1-0. Tak a máme tady předání ceny od našeho dalšího hráče Petra Zimy a já poprosím dalšího hráče z kategorie U7. Tak, já prosím o velký potlesk. Máme Medíka tady, super. Tak, takže já poprosím tady o patečku. Super, děkuji. A ještě než ukončíme tuhle část, tak já poprosím, aby ke mně přišel Mascot Eagles, kterému jsme o týdnu hledali jméno. Tak, já bych asi pojď tady černou ke mně. Tak, o tom se zády kupuju, protože my jsme už ten dres nechali vyrobit s krásným číslem 81. Je to podle vzniku Eagles 1981 a náš pasto se bude jmenovat Eddie. Takže já poprosím o velký potlesk pro nové jméno našeho maskota Eddieho. Na začátku třetí směny se jako první na pálce za tým Třebíče představí hráč s číslem 27, Jan Preininger. Vynikající technický nadaz podání Tomáše Duška, první aut této směně. A na pachu přichází poslední hráč třebíčského line-upu, hráč s číslem 22, David Sklenák. Thank you.
extendové středním zadním poli. Je to třetí aut, dohrávky třetí směny, to stále vedou 1-0. Jdeme do začátku čtvrté směny. Tak dámy a pánové, máme konec třetí směny a já chci pozvu našeho nejlepšího nanazovače, pojď pěkně na ty, pojď sem, prosím, ještě se, super. A poprosím k sobě Rastíka Valeje. Tak, já jsem prostě volený podpis. A my si tady dáme další fotku. Tak. A super, děkuji moc krát, to byl Tomáš Tupek a Rastík Valeje. Přichází na palku jako první za tým Třebíče hráč číslo 46, Zdeněk Kutílek. Zdeněk Kutílek je strikeout. Next up, number 2, the catcher, Taylor Tignine. Vysoký odpal je zachycen v pravém středním poli, druhý out. Pálek bude s číslem 24, třetí metař týmu Třebíče, Ivan Hanža. Hodně nepřesný přínos, ale skvělá práce
prvního metaře znamená třetí aut první části čtvrté směny. Před dohrávkou čtyřky dostal vedou o jeden bod. Dámy a pánové, dovolte mi, jak vám připomenu, že po dohrávce čtvrté směny, to znamená před začátkem směny páté, proběhne hlasování do voli. Jenom doplním kolegů, bude losování Topoly ze vstupenek, které jste si dnes zakoupili, ano, ne lístečků 50-50, ale vstupenek. Každá vstupenka má na sobě číslo, takže buďte připraveni, máme připravený krásný 3 ceny. Pro dospělé vínečko, krásnou baseballovou čepici a semínka, který patří k baseball. Takže po nějakých bodech našich domácích Eagles a třech autech vylosujeme 3 šťastlivce. Thank you.
Přichází na pálku hráč číslem 23,
Basilio Hernández. Druhý pro dnešek nominovaný Beer Hitter. Basilio Hernández je strikeout a jdeme do začátku páté směny, a jak už bylo avizováno, před začátkem páté směny proběhne losování tomboly, budou se losovat lístky zakoupené na toto utkání. Předávám slovo Honzovi Drábkovi. Tak, a máme tady ty krásné tři ceny, já jsem si sem s sebou vzal krásnou mladou slečnu, která bude losovat za mě, aby zbytečně náhodou neudělal něco špatně. Takže lístky jsou hozeny do krásné baseballové helmy, zavři oči, brouku a losuj. Očky tam nesahej, tak můžeš. Jenom jeden. Tak, jaký tam máme číslo? 7. Tak a předali jsme první cenu. A jdeme dál. Baseballový semínka. Čtyřicet čtyři. Tak, musíte si krát dojít. Ale můžeme osvát další číslo samozřejmě. Takže jedno číslo je 44. A jdeme osvát poslední číslo. Tak, a jdeme na poslední krásná baseballová četice. Sorry, zase špatně. Výhledný číslo 98, doma 98. Krásný. Tak a můžeme pokračovat ve hře. Na pálce se představí s číslem 10 Josef Libiák.
Josef Libiák pálí tvrdý line drive přímo na Matě Hemingu středního zadního pole. Jeden out. Na páku přichází číslem 81, druhý metař týmu Třebíče, Michal Ešmín. Jenom rychlá vstupka, vstupenky nevyazujte, ještě budeme dvakrát oslovat tom bodu, ano? Michalovi Zimovi se na shortstop nepodařilo spasovat skákový ground ball a běžící pálka s tím Třebíče usazuje bezpečně první metu. Jako další se na pálce představí hráč s číslem 8, Jan Urbánek, jeden out, běžec na první metě. Thank you.
Měl spoluhráče na druhou metu do skórovací pozice. A na pálku přichází hráč s číslem 22. David Sklenář. Dva auty. Běžci na druhé a první metě. Další strikeout v podání Tomáše Dufka a půjdeme do dohrávky páté směry. Mám zde technické hlášení. Prosím majitele auta se státní poznávací značkou 6A7-25-46, opakuji 6A7-25-46 a dále majitele vozidla se státní poznávací značkou 2A6-64-71, opakuji 2A6-64-71. Mělo by se jednat o stříbrné BMW, alespoň v jednom případě, prosím, přepakujte svá vozidla, překážíte ve výjezdu. Ještě jedno SPZky 6A7-25-46 a 2A6-64-71. Děkujeme. People always say this, but my hair is always just short. Yeah, I don't like to bowl it, I just shave it. They like roll it. Děkujeme. A v dohrávce páté směny se jako první za tým dost na pálce představí hráč číslo 10, Martin Laube. Thank you.
And we're back to the top of the lineup where number 27, the designated hitter, Joe Winning. Joey pálí čtvrtý line drive přímo do prostoru, na kterém se nacházel střední zadní polař týmu Třebíče Nukrás. Dva auty a na pálku přichází Marek Chlup. Vynikající pomazký zákrok podání hráče číslo 24 Ivana Hamži. Po 5 směnách tým Eagles vede o jeden jediný bod, skóre 1-0. Tak dámy a pánové, budeme opět losovat tombolu. To znamená, že se bude losovat z lístku, za kterou bude jít na dnešní utkání. Takže prosím, vyndejte si své lístky a když uslyšíte své číslo, hlaste se u Honzy Drábka o svoji cenu. O lísteček s číslem 106, číslo 106 na na začátku šesté směny se jako první na pálce představí hráč číslem 55, Radim Novotný. To byla hrana celý život, to si dělá. Thank you.
číslo 7 Tomáš Rubka. Na pátku přichází hráč s číslem 46 Zdeněk Kutílek. Další strikeout na ní levou rukou na nazovač Tomáše Rufka. Next up, number two, the catcher, Taylor Tignay. Apologies, batting down number two, Taylor McKnight. And then like you start writing to Yana at the same like same time. Like just open like, just not like okay, we're friendly, I met you, like oh my god, my girlfriend, I met you, I woke up in the morning. So they're all like I mean I did it. Třetí strike out vlastně v podání Tomáše Rubka. Půjdeme do dohrávky. Šesté sliny předtím předpokládám, že Honza Drábek vylosuje zbylé výherce naší tomboly. Připomínám také, že po sedmé slině dojde k vylosování výherce naší soutěže 50-50. Dle mých informací se vybralo celkem 3480 korun, což znamená, že výherce soutěže 50-50 může získat 1740 korun českých. Budou se losovat tři výherní čísla a první dvě výherní čísla získají tričko a až třetí vylosované číslo obdrží náš jackpot ve výši 1740 korun. I just want to
v dohrávce šesté směny představí na pálce za tým Eagles Praha hráč číslo 9 Petr Zima. That's the way to do it. But we had a track so. Thank you.
jsem nastupil přímo na rozhovače, který zahrává Out na první metě. Na pálku přichází s číslem 25. Jan Homolka, jeden out, který je znovu metě. Vynikající obranný zákrok předvedl v levém zadním poli hráč číslo 27 Jan Preininger. Na pálku přichází s číslem 22 Michal Zima. Michal Zima obsazuje první metu po trefení na dozem. A to už hostujícího týmu asi jde pohovořit se svým nadazovačem. Střídání narazovače v tomto utkání. Na kopec přichází s číslem 48 Dominik Doležal. Thank you.
David Sandoval, páni, dlouhý odpal přímo do prostoru, kde se právě nacházel střední zadní polař týmu Nukleárs. Po šesti odehraných směnách je skóre utkání Eagles Praha před Nukleárs 1-0. Jarko! Raz, dva, tři, super. Tak, doufám, že mě nemáte plný zuby. Už jsem tady dlouho, já vím, ale ještě tady nějaký čas budu. Takže jdeme losovat další lístečky, vybravte si je, protože tady máme skvělý semínka, který jsou nedělnou součástí baseballu. Hlavně nezapomeňte, že správný baseballista ty semínka plive do kelínku a pak to zrecykluje, takže to budete plivat tak na zem. Čtyřka! Čtyřka je vítězný číslo. Poprvé, podruhé. Super, házit. Tak, máme za sebou první lísteček. A první serv. Mám tady nádhernou baseballovou čepici Boston Red Sox. Číslo 92 se odnesne v tohle krásnému baseballku na hlavě. Poprvé. Podruhé. Tak, jsem rád, že jsme tě zbudili. Tak, tady je 92. Super. Tak, děkuji. A jdeme vypáhnout. Třetí věty prostě čtyři nestíhne, Fandro. Děláš to pomalu. Tak, máme tady ještě poslední cenu, Fano Vindrž, poslední lístek. Krásný kulik, za chviličku bude zima. New York Yankees. 61. 61, tenhle krásný kulíšek, 61. Poprvé. Poprvé. Fano, můžeš, playball. Na palce s číslem 24, Ivan Hamžák. Thank you.
strikeout první Tomáše Duška. Na pálku přichází s číslem 81. Michal Lešín. Michal Lešín pálí přesně do meze mezi třetím metařem a spojkou se zve bezpečně první metu. Další na pálku přichází s číslem 8. Jan Urbán. Dva auty, běžec na první metě.
Výborná práce Tomáše Duchka, další strajka v Nevím, kolikátý již dnes. Dostal se z lehce nepříjemné situace, udržel skóre utkání na 1-0 ve prospěch svého týmu. And now, ladies and gentlemen, it's time for the seventh inning stretch. Thank you.
zdarma. Máme se střídání na metě. Místo Basília Hernandéze se poprvé v české extralize představí hráč číslem 31, Tyson Walker. Pinfronting now instead of Basilio Hernandez, making his first appearance in the Czech extraliga, will be number 31, Tyson Walker. A na pálku se připravuje s číslem 10 Martin Loubek. Martin Lauer je sebevědomý úlevku nejhorším možným směrem do vzduchu. Meč je zachycen Vojtou 11. Standing now, number 27, Daniel Hooter, Joe Witty. Na druhé metě přichází s číslem 37 Marek Plus. Thank you.
prostoru, kde nikdo nemohl jich zachytit v letu a stavuje druhý pod svého týmu v tento utkání. Dnes vedou 2-0, běžci na druhé a první metě. Na pálku přichází s číslem 9 Petr Zima. Pěci se posouvají o 60 stop a 6 palců do skórovacích pozic na třetí a druhé metě. A v boxu stále Petr Zima 1. Vynikající obranný zákrok hráče číslo 24 Ivana Hamři na třetí metě. Zabraníme tým Nikos skórovat další bod. Petr Zima je out na první metě. Pauky běžci na druhé a třetí a na pauku přichází s číslem 3 Matěj Hejma. Zakrcen letu ve středním zadním poli a po 7 odehraných směrách vede tým Eagles nad hosty Střebíče poměrem 2-0. A nyní předávám slovo Honzovi Drábkovi, který provede vylosování naší soutěže 50 na 50. Ještě než bude vylosovat lístek 50 na 50, máme tady poslední cenu vstupenek, ano? Takže poprosím a hrajeme o krásnou cenu, já si ji musím říct vydat. A to je tenhle krásný Point Reagles, aby ty si mohli načet lampinečko. A je to číslo? 11. 11, tenhle krásný Point Reagles. 11 vyhrává Point Reagles. 11. Poprvé. Tak a jdeme na lístečky. 50-50, ano. To jsou tyhle barevné ústrčky. Máme tam 3 ceny. První cenou je tričko, druhou cenou hrníček a třetí cena tenisky. Takže jdeme na to. Opening day, tričko, limitovaná edice. Jdeme na to. 84 zelená. 84 zelená získává tohle krásný tričko. 84 zelená. Tak a budeme muset asi počkat. Tak budeme muset počkat. Tak rychlí tři auty, že jo? Rychlí tři auty chceme a pak budeme losovat další dvě ceny. Na začátku 8. směny se na pálce za tím třetíče představí hráč číslo 22, David Sklenář. Tohle zabírá.
Začátku třebíského line-upu pánek bude s číslem 55 spojka Radim Novotný. Petra Zimy, dva auty a na pálku přichází s číslem 46 Zdeněk Kutílek. Thank you.
číslem 25, Jan Holka. Tady to ani není, cože jste 32? No už je konec. Jan Holka se zve první metu zdarma. Na pálku přichází s číslem 22 Michal Zima. Jan Holka se posouvá na druhou metu. Michal Zima pálí luft do levého zadního pole. A na pálku přichází Javid Sandoval. Já to dopadlo, že bylo dobrovolné, že se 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 bylo dobrovol
Thank you.
Další,
Marek už se nerozpakoval, rozmáchl se po první navazu, který přiletěl pálný. Relativně dlouhý, ale vysoký odpal do levého zadního pole. Je míč zachycen v letu. Tři auty a jdeme do první části deváté směny. Po 8 odehraných směnách vedou Eagles nad Třebíčí 4-0. Thank you.
Tomáše Kuka, další strikeout, jeden kolega ještě v tomto utkání. Auty na válku přichází hráč číslo 48, to není doležel. Po gamblu na třetího metaře na nespracovaném míči obsazuje pálka střeviče první metu. Dva alty na pálce s číslem 81. Michal Lešný. Poměrem 8-0 a v Ostravě se stále hraje a Erou s Věrou na Olomoucí 6-5. Děkuji všem divákům za pozornost, děkuji hráčům za předvedené výkony. Užijte si Honestroje a zase někdy v Lidl Sparku na viděnou.